Afrika. Slon vždy platil za symbol pralesů i savan. Ještě před několika generacemi žili na celém kontinentu miliony slonů. Lidé je lovili od nepaměti. S využitím primitivních zbraní byla smrt pro slony bolestivá, ale celý druh zatím nebyl ohrožen. Vše tenkrát probíhalo v poměrně únosné míře. Pro domorodce bylo důležité maso k obživě a místní vládci si cenili klů. Teprve během novověku se poptávka po slonovině stává masovou záležitostí bohatých lidí v Evropě i Americe. Klapky piána, biliárové koule, hřebeny. Opravdový boom nastává na sklonku 19. století, kdy si evropské mocnosti rozdělují celou Afriku a vytvářejí zde své kolonie. V průběhu 20. století lov graduje a v jeho druhé polovině jsou ročně zabity 10 000 slonů. Poprvé se začíná ukazovat, že jich není nekonečně mnoho. Sloni začínají být chráněni, ale vzniklé syndikáty pytláků a překupníků nadále vyhlazují ubývající populace. Zákaz mezinárodního obchodu se slonovinou konečně přichází v roce 1989. Afričtí sloni jsou zařazeni do přílohy 1 úmluvy CITES a lidstvo doufá, že tento razantní krok problém jednou provždy vyřeší. Zákaz zprvu přináší úspěch. Západ o slonovinu ztrácí zájem, částečně i díky masivní negativní kampani, která boří mýtus slonoviny coby luxusu. Počet slonů v Africe se stabilizuje. Netrvá to však věčně. Po několika letech se sítě pytláků a překupníků vzmáhají a na přelomu století je jasné, že problém se vrací. Bohatnoucí Čína a další asijské státy vytvářejí nový trh. A v tom přijdou ty největší rány. Na naléhání jihoafrických států jim CITES uděluje výjimku k legálnímu prodeji stovek tun slonoviny Japonsku a Číně. Měl to být pokus o uspokojení poptávky a tím pádem snížení cen na černém trhu. Děje se ale opak. Národní park Zakuma, Čad. Umírá 4 000 slonů za 5 let. Bubandžida 2012. Možná až 700 mrtvých slonů. Kamerunská vláda události bagatelizuje. Nuabalen Doky, Kongo. Okolní lesy v minulých letech přišly o 5 000 slonů. Během 10 let ubylo v konžské pánvi 60% slonů pralesních. Na mnoha místech slonovina de facto sponzoruje rebelské války. Obchodují s ní jak povstalecké skupiny, tak i skorumpované armády tamních států, úředníci i politici. A sloni mizí téměř z celé Afriky. Většina přírodopisných filmů nám ukazuje jen obrázky krásné divočiny. Realita je však jiná. Asijské státy patří k nejrychleji rostoucím ekonomikám světa. Cena slonoviny roste díky obrovskému zájmu až do nebe. Dnes je 10krát vyšší než před 5 lety. Je záchrana slonů opravdu prohraná? Jak se dá proti očividnému zlu bojovat? Svět se uchyluje k poslední možnosti a demonstrativně ničí zásoby slonoviny, aby se už nikdy nemohla dostat do oběhu a podpořit krvavou mašinérii zabíjení a obchodování. Bude to ale stačit? Nedá se udělat víc? No. On attend encore une personne. C'est pas pour nous. Ça, c'est pour l'autre. Kamerun, Gabon, Kongo, Středoafrická republika, Čad, kousek Nigérie. Dohromady přes 5000 kilometrů na kole. Bude to trvat více než rok? Už za týden jsem v Africe. Zde jsou sloni. Jmenuji se Artur F. Sněgon. Je mi 24 let a jsem z Třince. Ano, jsem Čech. A jsem zamilovaný. Mimo jiné do slonů Afriky. Svou výpravu zahájím v Kamerunu a nechám se nejprve i s bicyklem vyvést z hlavního města dál do přírody, tam, kde končí asfalt. Následující rok se chci pohybovat po co nejzapadlejších oblastech a po co nejhorších cestách. Očekávám, že právě tam se na vlastní oči dozvím, jak jsou na tom ve skutečnosti sloni a jak se dá jejich pytlačení zabránit. Moje první šlápnutí mne nesou z městečka Abong-Bang na jih do prostřed kamerunské džungle. Tudy jezdí jen dřevorubci, zlatokopové a pytláci.
a jeden český cyklista a kameraman. Ačkoliv to jsou patrně hned z kraje silná slova. Na kole dovedu opravit na nejvýš tak prasklou duši a kameru držím poprvé v životě. Plánuji se z Kamerunu dostat do Konga, poté s krátkou přes Gabon zpátky do Konga, do národního parku Odžala-Kokoa. Nedaleko těchto míst jsem byl už loni v roce 2011, tehdy na kole po Africe poprvé, ale přesně touto cestou jsem jel. Vlastně nejedu ani teď. Miluji Afriku. Jestli něčeho v Africe opravdu dost, tak je to lepivé, mazlavé bláto. Včera a dnes, kam až oko dohlédne. A čeká mě asi ještě 100 kilometrů takového terénu. Ještě, že se všude nabízí možnost se okoupat. Přes řeku Džana u Kamerunu zatím neexistuje žádný most. A proto se musí najmout piroga. Káno je vyřezávána z jednoho kusu dřeva. No a protože vesla tady také nemají, tak se pádluje rukama, případně obuví. Mám za sebou několik prvních stovek kilometrů a je potřeba doplnit bílkoviny. Šťavnaté larvy brouků přijdou vhod. Největší delikatesa na jihu Kamerunu. Láva trochu, jinak je to velmi dobré. Řádně posilněn překračuji dalšího dne hranici a jsem v Kongu. Tudy jsem v opačném směru projížděl před rokem při své první 2000kilometrové cyklocestě z Brazzaville do Doualy. Zastavuji se v příhraničním pašeráckém městečku Suanké a v baru se dávám do řeči se skupinou ilegálních zlatokopů. Natáčet nemohu, ale po několika teplých pivech mi dovolí stáhnout si obsah jejich telefonů. Ulovený bushmeat, tedy maso z pralesa, a také slonovina, plus rovnou telefonní číslo, kdybych měl jako zájem. Ten nemusím ani předstírat. Nakonec jsem dokonce němým svědkem další tragédie. Jeden chlapík se mi v táboře zlatokopů chlubí čerstvou rukou gorilího samce. Beru kontakty a mizím. Další den se zastavují ve vesnici, kde si na mne z Loňska ještě dobře pamatují. Nejraději mám odpočinek či rovnou přenocování mezi dobrosrdečným lidem Baka, původním pygmejským etnikem v tomto kusu země. Onoho večera jsem poctěn. Mohu se setkat s obávaným duchem pralesa, se samotným Džengi. Obyvatelé malé vesničky Sá jej přivolali na noční slavnost k uzdravení nemocné stařenky v kmeni. Staří i mladí zpívali a tančili a já si reálně pohrával s myšlenkou, že vidím skutečného ducha. Ubíhaly hodiny a když Džengi zmizel, dal jsem se do řeči s jedním zajímavým chlapíkem. Bezelstně souhlasil, že si dalšího dne ráno pohovoříme i před kamerou. Et vous avez chassé combien des éléphants? 38. Parce qu'avant, j'étais quand même quelqu'un pour ça. On donne ça à la personne qui a le fusil. Bon, quand on lui donne, il te paye. Et c'est qui a la fusil? Il y a mon monsieur que je reste avec lui là. Monsieur Guy. Une bantou. Il vend. Où? C'est les autres. Bon, je ne connais pas pourquoi ils vendent ça. Il prend ça, il vend. Je chasse avec le fusil et le pièce. C'est le pièce qui est pour moi-même. Mm-hmm. La chasse, c'est pour que la famille doit manger aussi et je vais trouver aussi le moyen. Celui qui a le fusil, je lui donne aussi sa part. Les Bantous, ils sont en train de bouffer. Ben, pour nous, on ne demande pas beaucoup de choses. Il m'a donné 45 000. Après, quand je lui tue encore l'autre, le goût encore, il me donne 50 000. Après, je lui tue encore l'autre, il me donne 100 000. Alors vous êtes fâché, non? Oui. Voilà, le prix là c'était 25 000, donc je vais trouver quoi sur ça. Le fusil c'est pour moi et les dépenses que je fais, ça me dérange la tête. A dalšího dne začala třeštit hlava i mě. Do Odžaly už mi zbývá jenom posledních 300 kilometrů, ale dneska ze stanu určitě nevstanu, protože mi tak připadá, že mám další malárii.
Svou třetí malárii v životě jsem opět přežil. Já se konečně po 3 dnech v malarických horečkách hnul ze severokonžského Sembe směrem na jihovýchod. Mířím do Gabonu. Nevede tam ale žádná cesta. Je to spíše pralesní stezka, dlouhá skoro 80 km a proto jdou se mnou také 2 místní. Dieudonné, Jasmine. Mbote? Mbozali malamu. Malamu mingi. Tuza kukenda kutika yo na poko ya Gabon. Kwa biso tuzongi na Sembe. Podél stezky je jen několik osamocených samot a cesta je opravdu nesjízdná, takže celou dobu těch 80 km se asi bude tlačit. Po 20 kilometrech pekelné námahy se ukazuje, že cesta je natolik špatná, že ani tlačit kolo vedle sebe se nedá. Nehledě na to, že malárie asi ještě ne zcela odezněla a občas mi dost třeští hlava. Bude lepší, když kolo rozebereme a hodíme na záda. Příštích 60 km ho poneseme. Dieudonné dostal na záda lehký, ale nadrozměrný rám kola a já s Jasminem jsme si podělili celou váhu ostatních zavazadel. Náhradní díly, léky, stan, fototechniku, ba i knihy. Moje zásoby na celý rok v Africe. Těch 80 kilometrů ze Sembe do Gabonu bylo mou první zatěžkávací zkouškou. V jedné osadě jsem se setkal s mladými hochy oděnými do tradičního loveckého úboru. Byli na cestě do pralesa se samostříli na lov ptáků. Než zmizeli jako duchové, zapózovali ještě s úlovkem svého otce. Tomu se podařilo překvapit kočku zlatou, dikobraza a antilopu chocholatku a celá vesnice, včetně nás 3 poutníků, se toho večera dosyta najedla. A jak chutná kočka? Sladce. Ani po 3 dnech ještě nejsme v cíli. Gabon jakoby se vzdaloval. Pohybujeme se totiž krajinou plnou mokřadů, rozvodněných říček, bažin. Střídáme se v nesení kola a kupředu postupujeme opravdu šnečím tempem. Chudák Jasmine by se asi nejraději vrátil. Po 4 dnech jsem dorazil do cíle v hraniční řece Joa, která odděluje Kongo a Gabon. Malý háček je v tom, že moje krátkodobé tranzitní vízum do Gabonu vypršelo před 2 dny. Což znamená, že oficiálně do země nemohu vstoupit. Nicméně při troše šikovnosti lze z nuly udělat čestku, tedy z 10. prosince je najednou 16. prosinec. No já mám ještě 4 dny k domů. Zbývá už jen 8 kilometrů plavby nádherným mokřadem jako z pravěku. A jsem v Gabonu, v zemi, která je o něco větší než Velká Británie a ve které žije jenom 1,5 milionu lidí. Většina území je pokryta pralesem a právě proto je v Gabonu největší populace divokých pralesních slonů v celé Africe. Těch několik desítek kilometrů po cestě v Gabonu si nic nezadalo s nejhoršími úseky předchozích týdnů, ale alespoň jsem nepotřeboval výpomoc. Většinou se dalo tlačit a tak jsem jeden za druhým překonával spadané stromy, zarostlou savanu, kde jsem si pořezáním rohovky na pár dnů rozostřil zrak, rozbředlý močál a ještě něco. Jako malý jsem mýval pískoviště rád. Od dnešního dne je nesnáším. A poté přišel ráj. Dotlačil jsem kolo až do národního parku Odžala Kokua. Změna polohy z neustálého kolosedu mi prospěla a já si měl v dalších týdnech užívat krajinu bez jakýchkoliv cest. Setkávám se s Leonem, ředitelem parku, kterého jsem znal ze své loňské výpravy a který mi ohromně pomohl s přípravou cesty. To nejsou ovádi, nýbrž mouchy, cece. What makes this park absolutely unique is the fact that we have 102 known bays or salines in the park. The salines are mineral licks inside the forest. Some of them are at the edge of forest along the savanna areas, and these attract the animals obviously for the minerals. We've collected or recorded 36 elephant carcasses. At least our anti-poaching efforts are pushing
pushing the poaching problem somewhere else, unfortunately. It's not stopping the poaching, it's stopping the poaching in the park or reducing the poaching in the park, or it's pushing it somewhere else. Unfortunately, the downside of the buys is because the animals concentrate there, it's an easy access to the poachers as well. At buys where we had a permanent EcoGuard presence, that poaching did take place. So what the poachers would do is they would just build little miradors, little platforms next to the elephant trails leading to the buys, and they will ambush the elephant and shoot them from these miradors.